Tak, chlupek to máme dál. No a někdo, no já to vím, já se tam tebe. Oliver Novický, Pavou, písní a Paťa z Peschel. Dámy a pánové, Patrik Peschel. Paťo, čau. Nazdar, ostravský sex symbol současnosti. Sex symbol všech 15-letých holek. Z minulého roku vícemistr České republiky. Nezapomínejme na to, do dnešního semifinále nám postoupil ze čtvrtého místa. Uvidíme, co si připravil na tuhle jízdu. Tak, výborně, Paťas. Tak já. Vzpomínám, že jenom taky jde o český mistrák. Ale jde o to, kdo urve český mistrák a momentálně se o to budu rvát, musím co zhodu po sobě. Že se tady to mistrovství České republiky. Nicméně Patrik Peschel je připraven. Ale velký bordel, velký bordel. Krásný náklon. Páťo, a ten špol!
sundání helmy, to bylo krásné. Jsem viděl teďka 4 holky normálně běžet pryč, ale jestli to sundal.